Čau lidi, já vás zdravím a je tu Hopik. To je přeci jasný. Já jsem natáčel čtvrteční mapy, já jsem to zkazil, protože to bylo celé vzhůru nohama, takže tady to celé jsem postavil pro vás za kamerou a my se můžeme prostě vrhnout do neviní. Jinak tyhle čtvrteční mapy jsou o tom prostě postavit si nějakou mapu, potom si udělat. A nebo udělat už postavenou mapu, tak. Tady všechno vymažu a zatím ji s váma projdu, takže jestli dobře pamatuju, tak to jde tu dva, tak. Jo, co tady? Tak. Dobrá práce, to bylo magické magic bludiště. Ale cesta pokračuje parkourem a zručností. Na to. Ještě přemýšlím, že bych si někam mohl dát nějaký checkpoint, kdyby se mohl, nebo ne, budu na ně kašlat. Kdyby spadli, prostě to postavu musím ještě zničit. Kdyby spadli, tak prostě to budu dělat celý znova. Tady jsem spadl, ne, ale tady to jde, nemyslete si, že to nejde. Ne, to je jedno, já vy víte, že nevím moc parkour v Minecraftu, ale v reálu to je naopakoš. Jo, tady bude slepá ulička, takže já si vezmu tohle a tohle. Tohle. Nic jiného k tomu nepotřebujeme. Takže dobrou, v podstatě já nevím dělat moc těžký bludiště. Já je vždycky udělám tak strašně lehký, že to zvládne i mimino. Co to ještě mohlo pokračovat? Já jsem šikula. Já jsem šikula, strašný. Já jsem strašný šikula. Je to tady celý prostě neslyším. A potom si to takto se to stane. Ano, stalo se to náhodou. Svého bratra jsem nezabil, žádného nemám. Tak. To bude v podstatě jenom kudy se vydáš, taková cesta. Když kudy se vydáš, cesta je jenom. Ne, to bude kuliárna. To bude sranda, jak někdo bude tu doma, nepovede se mu to. Jaj. Cesta povede jindy. Cesta povede tudma. Takhle. Až dorazíš se. Jej! Zjistil jsem, že se mi kamera už nevypíná, takže super. Což je super, jsem chtěl říct, no. Tak. Dostavíme to tady. Jinak, proč jsem to začal točit zrovna dneska? Zrovna dneska mě mají přijít GTA 5 a zrovna dneska bych s nich měl ještě něco natočit, pokud budu mít náladu, což mám vždycky. Takže neřeším. Tak. Tohle to povede hezky. No, půjdem tuto cestu. Jo, tak, to bude dobrý bludišťátko. Tak. Proč tam dělám ty ploty? Já nechci to říkat anglicky, vždycky bych to pokonil. Protože to je jeden takový trik, dělal jsem ho v prvním díle, ale hodně z vás to ví,
Pokryju to potom oranžovým kobercem, jako je na začátku, a bude z toho to Magic bludiště 2. A tohle Magic bludiště bude hodně těžší, než tamto dole. Tam dole byla jenom jedna zatáčka. Proč jsem to tam postavil, to nábytek? Já mám hezký dressing. Koupil jsem si dressing. Dneska v krámě jsem vůbec nebyl a koupil jsem si dressing. Jak je to možné? No nevím. Na to musíte přijít vy ve vašich komentářích. A napište do komentářů, jestli znáte ještě nějaký další trik, kterým se dá dělat takovýhle bludiště nebo podobné věci. Tak. Doufám, že tohle video bude mít hodně víc lajků než moje první video. To nemá ani jeden, to je jedno. Doufám, že tahle série uspěje trochu lépe. Aha, tak, takhle by to mohlo být. Takhle to bude vlastně vypadat. Oni nebudou vědět, že to tady je takhle postavený, protože sem já dám, dámy a pánové, oranžové překvapy. Made in China, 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 in China, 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 China. Tady to hezky postavím. Bude tam víc cest, to jsem trošku nepromyslel. Počkat. Ne, nebude. Teď to je taky slepá ulička. Jaj. Ne, já to nedočáhnu, ne. Budu tam muset dojít. Ach ne, já jsem tak líný. Oranžová. Nebojte se, nikoho nekopíruju. Oranžová mě napadla jen tak dole. I když originální barva našeho kanálu je zelená. Tak. Ne, tak. Když tak na mě nezvěte, protože já tady nemám command bloky. Takže nemůžu dělat různé kouzla s nima. Jak to většina z vás umí. Je to těžký dokonce i pro mě. To jsem to postavil. No, myslím, že druhý bludiště máme. No, tak. No to GTAčko se rozhodně těším, když tak napište do komentářů, jestli si mám potom dát new game a točit celý příběh, nebo jenom takový blbosti z onlineu, se singlu a takový a blablabla, no. Tady zvýším strop. Takže tady bude jedna special věc, kterou nikdo z vás nezná. Ano, parkour v chodbičce. To zas nedám. Ne. To zase nedám, to zase nedám. Tak. Tady bych mohl dát takhle. Sem bych mohl dát ten. Jak se to jmenuje, nevím, co tam chci dát, tak je to jedno. Tam postavím takovou kolíbku. Kolíbku pro mimino, kolíbku pro hopika.
Hohopika, kohýbka, hohopika. A vypadá to jako džůra. Já jsem to měl udělat do uší. To by se nedostalo ven, ale vím, že mnozí z vás by se ven jistě dostali. Samozřejmě s mou pomocí. Kecám. Rozhodně jste lepší v tom parkouru. Tak. A to bude taková moje vanička. Co to je za červenou vodu? Já tady je červená. Au. Mnozí z vás by se ven dostali. To je jedno. Proč to dělám? Já jsem si myslel, že jsem survival. Hojdalady. Tak, odsaď by jsem mohl dát skok. Dost dlouhý. Ano, už víte, 2 bloky. Jste detektivové, kteří mě vždy odhalí, co chci udělat. A v jedné věci jsem si jistý. Neodhalíte, kdy natočím další video. Jak to víte? Natočím ho dnes z GTA 5. Ne, jak to víte? Že ty jsi jim to řekl, Vitasi. Vytasil si ty své zuby. No, zkuste si to říct, to je ten hezký jazyk kolem. Ty jsi vytasil ty své vytasené hezké zuby. Tak. Šešuličku, máš na tričku. Šešuličku, máš na tričku. Kup si tričko, ještě ho nemáme. Ale to je jedno. My ho mít budeme. Abyste fedli. Epická řeč, abyste fedli. Bastana fidlana fousama dandana. Hop. Ne. Mám to přeskočit. Protože jsem to tamhle přeskočil. Ne. Když jsem to tam přeskočil, skáču brzo nebo co? Dobrý, skákal jsem brzo. Zkouknu, kolik natáčíme, 13 minut. Tam to mělo tak 25, tak to dáme do těch 25. Tak já si myslím, že tohle je úplně primitivní mapa. Tady zase dáme to na tu rovnováhu. No, už tam psát nebudu. Tentokrát to bude o mnoho delší. Tak. A to už bude poslední překážka. Potom tady pokecáme. Něco. Můžu to dát tam na vodu. Mě napadla jedna věc. Hop. Potom se dá hezky skákat. Já chci do vody, ne, to jsem nestihl. To je jedno, autosaving, to je to prostě, že, teď jsem asi zvýšil hlas, to je jedno, že, protože v minulém jsem nebyl slyšet, že, už nebojte, že, teď nevím, co jsem chtěl říct, to je jedno. Teď už to tam prostě jen tak dovedu. Tak. Vezmu si tohle. Tak.
tak. Tak. Tak. Tak. Tak. Tak. Já si postavím tamhle v rohu. Vlevo nahoře vidíte malého cigána, jak si staví svou ubohou mapu. Kdyby se někomu z vás líbila, tak si to rozhodně stopněte a zkuste si ji postavit se mnou. A když se vám bude líbit ta mapa, když se vám líbí ta mapa, ne kvalita toho videa, tak prostě dejte like a napište do komentáře, že se vám to líbilo a že jste si to postavili taky, nebo aspoň něco podobného. Nebude mě vadit, když to budete kopírovat, budu jedině rád, tohle je jenom vzor, jak bychom to mohli postavit. Já to dělám, protože chci ukázat lidem různé mapy, které jdou postavit. Tohle není nějaká extra mapa, ale chápu, protože vždycky stavím z tohohle hnusného kamene. To je jedno, tak mi se to prostě líbí. Líbí se mi ten hnusný kámen. Sem bych mohl dát redstone, to hezky svítí. To je nápad. Tak. Když tak, jestli neslyšíte zvuky, tak já je dám potom dostatečně nahlas. Jo, tady je redstone. Koukejte, jak to svítí. No nesvítí, ono to nesvítí. Proč není tam? Ach jo, tak to jsem tedy nečekal, tak jsem dám glowstony. Ne, to bude víc epické, když ty glowstony dám takhle. A ukážu vám ještě jeden zlepšovák, jak udělat epický konec. Tak místo glowstone si vezmu led, soul sand. Už všichni asi tušíte, co chci udělat. Ne. Prosím. Vydrž. Tak já ty glowstony zničím. Ničím je, zachráním tě, lede. Zničil jsem glowstony. Prosím tě, už nepraskej, jasný. Už nepraskej. Tohle já jsem si vyspal. Vyspat se musím. Takhle budu spinkat, tam jsme začínali. Na tohle, na tohle jsem našel tip taky na YouTube, takže to tam taky najdete a dělat to takový hustý efekt. Ještě by mohl být update na Minecraft, když si tam můžete dát jakoukoliv písničku, ale to myslím, že už je, ale já to prostě neumím. Cože? No tak proč to nezabírá? Teda si jenom na kompy, co? Tak. Tady to je taky epický, ale mě to nevadí, už to tady nechám, mně se to tam prostě líbí. Někde jsem četl, že když dáte na soul sand led, takže se bude to pohybovat pomalu, ale má nic. A já myslím, že tady to by mohlo být už všechno. Takže se napíšu.
Tak to tam napíšu hezky. Kde je Zetko, kde je Zetko? Místo pička. Je. No. To je jedno. To je docela dobrý takový bonusová kapitola a najde tady čest more, Česku. Takže ještě ji najít. To je tady. Do ní bychom mohli dát například totok. Tak. Tak, česká. Potom lopatka tam je. To vyměníme za krumpáč. Co to tak? Aha, takže on to jde už jenom takhle, takže sem bych už dal ty botičky. Tak, kouknu se, jak dlouho natáčím, tak necelých těch 25 minut, tak já ještě udělám teda tu mapu, udělám ji od začátku, snad se mi to povede, tak, tohle, tak, tady to je jenom lehký, to v podstatě jdete takhle, takovýhle efekt má potom ten
tohle už jsem četl, tak. Já myslím, že jsem toho dneska stihnul víc než minulý díl. To jdeme takhle. Tak já doufám, že to nevidíte zase tak blbě. Ahou. Go home. Hop. A já, on tady je ten. Takže to by nešlo vůbec udělat. Takže my tady doděláme ten. A už to jde. Tak. Prosím, takhle. To je ulička, to vede přece do doma. Yes, já jsem to dal, jupí, teď už mi nic nestojí v cestě. Jenom tahle ta červená voda. Já jsem nikdy neměl rád tady to chození po těch balancovníků, ale přijde mi to tam docela dobrý. Nechápu, proč do sebe dělám Santu. Děti. Jste mohli vidět Scary Movie 5. Ty jsi objednal chůvu sex netu? Ano, objednal jsem tam i Santu na Vánoce. Kdo pak chce dárečky? To mě tam dostalo. Tak to už je konec, tak si prostě vyskáče, pozbírá si ty čestky, začne se to lagovat, jako mě. Takže já si myslím, že pro tenhle díl už by to mohlo být vážně všechno, tak tady budu hezky ulepek. Tak. Není tady moje lepka, to nevadí, teda hlava. Tak čau lidi, to jsem řekl jak na začátku, pane bože. Tak doufám, že se zase uvidíme u dalšího videa a já vás zdravím, já mám začátky, tak já se s váma loučím ze čtvrtečních map. Čau.